Čau lidi, vítám vás, Misa Air, u mého první dílu Just Player. V něm si ukážeme vlastně, jak začít hrát. Tak, právě se mi tady vygenerovala nová mapa, takže první si musíme nakutat nějaký dříví. Tak, si mám přízový. Taky budeme mít jeden strom. Tak, už máme nějaké to dřevo. Tak. A musíme pospíchat, ať máme aspoň zbraně nebo domeček, protože za chvíli bude noc a budou zombíci. Tak já si udělám crafting table. Tak, tak třeba sem to dáme. Tak, vyrobíme si nějaký mečík, aby jsme byli před zombíkama dobře vybavení. Tak a krumpáč dřevěnej. Tak. Jako to pár dřívíček. Tak, už máme několik dříví. Prozatím mohlo stačit. Tak, přeměníme na vody a první řadě si nakutat nějaký. A uděláme si malý otevření prostě tak nebyla nejlepší. Tady. Takže si uděláme další styky a uděláme si kamenný meč a krumpáč. Tak. Teď si začneme stavět nějaký tam náš domeček, aby jsme se ubránili zombíkům. A nějaký malinký postavíme. Tak. Tak. Dveře. Na této straně. Dáme dřeva. To jsem nechtěl. Postavíme už stříčku, nemáme čas. Nepostavíme ještě stříčku.
bydlelo patro. Opla. Není. Tak. Tady postavím. Už nějaký patierko. Au. Uvnitř baráčku si taky postavím důl, čili šepříky, ale to až později. Tak, jsem to chtěl, jo. Nyní si vyrobíme tak, fornejsky, dáme jí si narubat nějaký tři. A já potřebuji rychle, alespoň 2. Aby jsme si rychle udělali. Tak. Tak, uděláme si rychle nějaký to uhlí. Potřebujeme dost rychle. Tak a postaráme si sem torče, aby nám se tady nespavnovali creepři. Tak, máme jich dost. Tak, to by mohlo stačit. Tak, teď si postavíme. Tak, budeme zbytek. Dřív do toho stromu, aby jsme měli nějaký dříví. Tak. Takže jsem to chtěl. Jo. Tak, máme dřívíčko. Tak, máme čestku. Sem. Dáme si tam nějaké ty věci, co nepotřebujeme. Tam uděláme si ještě 2 a 3. Tak. A postavíme si sekérku. Shit. Tak. Narobíme nějaké dřevo. Tak. Hodně dřeva, hodně. Hrozně velký. No, bezva. Tak. Zajdeme, děkuju. Zpátky do domečku. Tak. Tak. Takže si vyrobíme dřeva.
co se dá dělat. Máme 12. A jelikož už se stmívá, tak já končím svý první díl Just Playe a uvidíme se na druhém dílu, to bude noční díl. Tak čau.